a do 2/3 0-0 tahanice, zápas bez branek, ve 3/3 5-1. Kde se to stane, kde se to zlomí, že ten zápas najednou takhle gólově exploduje? Řekl bych, že to bylo takové čekání na první gól, kdo dá první gól, tak byl taky opatrný ty 2/3 a zapak pánbu se nám povedlo dát ten první gól a tím se ta hra trošku otevřela, pak vlastně to bylo 2-0 a tam to napadalo nějak závěru, když už jsme vedli o víc gólů. První gól si dal ty, nebo lépe řečeno ti byl připsán, takhle geniálně by Štěpán, který tam najížděl ten puk, asi ani netrefil, jako se to povedlo jejich obránci. Jo, tak já jsem celou dobu myslel, že to dal Štěpán, takže já jsem to zjistil asi 2 minuty potom, takže. A on tam byl, Štěpán za ním, takže já si myslím, že by to uklízal taky. Potom přišla asistence na druhou branku a tam už nebylo o čem, přesilovková souhra, viděl jsi tam Strnyho hnedka, nebo? Jo, tak tam to nějak vyplynulo, já jsem nahrával Kaulimu nejdřív křížem a ten hned špatně trefil půlk a byl takový rozháraný a obránce na mě vlítnul a jsem viděl Strnyho před bránou a golman se nestihnul přesunout. Asi klíčový moment, zlom přišel při té coach challenge, jak jste to viděli vy tu situaci, asi jste si o tom povídali na střídačce, trvalo to dlouho? Jo, tak já bych se přiznal, tak jsem si trošku myslel, že to neuznají. A bylo to takový, mohl i nemusel to uznat, ale Brandon to udělal krásně a zapak pánu za ten gol, protože by to bylo 2-1 a ještě by to byly nervy. Po té, co jsme vyhráli na Spartě a dneska jsme přetlačili i Kometu, tak už v extralize není žádný tým, se kterým by se nám letos nepovedlo bodovat, tak co na to říkáš, že můžeme hrát s každým? No, kdo by to řekl před sezónou, že jo? Tak jsme se za to strašně rádi. Já si myslím, že tady doma je úplně jedno, jaký přijde soupeř. My, když budeme hrát náš hokej, tak můžeme vyhrát. Je to největší změna Kladna ze začátku sezóny a z teďka? Tak já bych řekl, že určitě jedna z největších změn je že jsme uhráli měli jsme první pár zápasů jsme měli špatných, ale jak jsme uhráli ten první bod, tak jsme se začali víc věřit a poznali jsme, že můžeme hrát s každým a já si myslím, že hokej je hodně o hlavě a my jsme nabrali sebevědomí a tím se to trošku zlomilo a teď prostě, když víme, že můžeme hrát s každým, tak do toho zápasu i tak jdeme. Na začátku sezony jsme dostávali příděly, ale jsem strašně rád, že se to takhle zlomilo. 100%, ale jako zase určitě to nechci házet, že by Denis chytá fantasticky, to si budeme povídat, je to asi jeden z nejlepších golmanů v lize a má neskutečnou formu, ale určitě to nebylo tak, že by to bylo cigim nebo tak, ale je pravda, že Denis má neskutečnou formu. A vlastně každý zápas nás drží tak, že můžeme bodovat, i když hrajeme špatně. A člověk si víc na ledě dovolí, že se nebojí, že přijde chyba, nebo jak se to projevuje, to sebevědomí a nárůst? No tak samozřejmě, tak když jdeme do toho zápasu a víme prostě, že nejsme horší, jako my, to vidíte, že to tady jsme porazili prakticky, já nevím, jestli nějaký superský, kdo jsme tady neporazili, ale minimálně jsme hráli s každým vyrovnaný zápasy a to se prostě projeví strašně moc v té hlavě. Koukáte na tabulku, Olomouc dneska zase vyhrává, co je tím vaším cílem, je to před kolo nebo tajně ještě pošiláváte po té šestce, po těch z těch dvou poslední výhra? Tak my jsme koukali hlavně za sebe, ale troufnu si říct, že teď jsme tam docela nazbírali nějaký body, takže samozřejmě playoff je náš cíl. We'll be right back.